Toulky českou minulostí. Dobrý den. Na 87. schůzce Toulek českou minulostí se vypravíme opět na jedno místo u řeky Moravy. Kousek za našimi a ještě kratší kousek za slovenskými hranicemi. Vzdušnou čarou 15 kilometrů západně od Malacek, tam, kde dnes leží městečko Dirnkrut, které má i české jméno Suché Kruty. Na pravém břehu řeky Moravy se uvnitř jakéhosi trojúhelníku s vrcholí jménem Dirnkrut, Vídeň a Bratislava rozkládá Marchfeld. Pro nás je to Moravské pole. A to je místo, kde 26. srpna 1278 zahynul v bitvě český král Přemysl Otakar II. Ten den byl zasvěcen svatému Rufovi. Na den svatého Rufa na poli moravském krev česká tekla proudem a zrůžověla zem. Krev česká tekla proudem a za heslo prohlášeno u českého vojiště Budějovice, Praha. U nepřátel volalo se Řím, Kristus. Válečný šik český táhl se, jak se zdá, do výšin nad Moravou, na západ mezi Suchými Kruty a Nýdršperkem ke Hrubým Sulcům. Čechové, o mnoho slabší odporem hrdinským, podle seznání všech pamětníků odrážely útoky nepřátelské a jednou podařilo se jim i proraziti německé centrum. Nade všecky ale vynikal toho dne Otakar sám, jenž na koni svém jakoby létaje po všech řadách a sa vůdcem i bojovníkem pospolu dělal se všudy přítomným, kdekoliv nebezpečí bylo největší, a slovem i příkladem vedl vojíny své ke zmužilému pořád dorážení na nepřítele. Věru, kdyby chrabrost nadlidská a smělé nedbání života neb smrti dostatečně byly k pojištění vítězství, ono podle seznání nepřátel samých bylo by českého krále dnes neminulo. O kterých teď vyprávíme, nebývalo ohromných bitev, tedy ohromných počtem operujících vojsk, zas tak moc. To je pravda, nebylo. Éra velkých křižáckých tažení už dávno skončila. Války o dědictví nebo o sporná území se většinou odehrávaly na úrovni šarvátek, lokálních přepadů, obléhání hradů. Za takových drobných válek se mrtví počítali na nejvýš na desítky. V měřitcích lidské zkušenosti 20. století šlo ve středověku vlastně o směšné potyčky. Proto, když už se utkaly opravdu velké armády, tak ty bitvy už nutně vzbuzovaly dojem osudovosti. Zůstávaly v paměti po celé generace a letopisci, poněkud trpící sklonem k přehánění až k dětinskému, okrašlovali svá autentická vyprávění fabulacemi, výmysly. A tak dopadla i bitva na Moravském poli.
samotná chrabrost nadlidská a smělé nedbání života neb smrti, o které mluví František Palacký. Nic z toho nestačilo českému králi na to, aby zvítězil tak, jako před 18 lety v Kresembrunu, vzdáleném sotva 30 kilometrů odtud. Škoda, že Přemysl nevyužil velkorysé nabídky Záviše z Falkensteina, totiž, že mu Záviš a jeho příbuzní a přátelé poskytnou pomoc a budou bojovat na jeho straně. O tajemné schůzce zrádného Záviše s Přemyslem v královském stanu v předvečer bitvy se skutečně vyprávělo po celá staletí, ústně i v nejrůznějších písemnostech. Tomu příběhu se nevyhnul ani Dalimil. Když Rudolf přijel do Rakouska, král na něho vytáhl v čele vojska, ve kterém bylo Němců víc než máku, za to Čechů jako šafránu. Záviš z bratry dal se na stranu Rudolfa. Král neměl žádnou čáku na vítězství, boj byl prohraný, neboť Záviš předem zvěděl skrytě o každičké Přemyslově fintě. V jeho vojsku měl své kumpány. Před bojem však večer vzkázal tajně králi, když mu milost udělí, že podpoří zítra jeho zbraně. Pomůže mu jako příteli. Hezky se to poslouchá. Ta základní myšlenka není nelogická. Ano, tajná vyjednávání a následná přeběhnutí z jednoho tábora do druhého z důvodu vlastního prospěchu, tak ta se v našich dějinách vyskytovala dost. A nejenom v našich dějinách. A ani v současnosti to není metoda tak docela neznámá. Podle pana Palackého prý k samotné schůzce mezi Přemyslem a Závišem nedošlo, pouze proběhlo jakési vyjednávání. Sám Vítkovců starosta Záviš z Rosenberka, neboli Záviš z Falkensteina, vzpamatovav se, že co vyhnanec z vlasti ztratil by vše a nezískal ničeho, dal se po hříchu pozdě na pokání a skrze posla jel se prosit i o milost i odpuštění u krále se slibem, že obdrží-li je, poslouží mu věrně a platně hned na zítří. Ale Otakar, osudem svým již uchvácený, zamítl nabízení, jak se zdá upřímné, že by do nevěrníka nikdy ani vděčnosti, ani věrnosti na dítě se nemohl. To je fakt. Kdo jednou zradil, zrazuje už na pořád. Aby ale ujistil se náčelníka vojska svého, svolal je k sobě u předvečer bitvy a postavil se bezbraný mezi ně dí. Obdržel jsem výstrahu, že i mezi vámi nacházejí se ještě zrádci. Nemohu tomu věřit, je-li tu ale kdo, jenž neupřímně o mě smýšlí, předstup a pomsti se na mě hned na tomto místě. Lépe bude, umru-li já dnes sám, nežli aby zítra tisícové se mnou stali se obětí zrady. Nenašel se ovšem tak drzý člověk, aby dostál vyzvání takovému. Všichni přísahali opět, že chtěli nasadit hrdla i statků za svého krále. Bylo, nebylo? Nebylo. Tohle kronikářské vyprávění, které František Palacký citoval, můžeme opravdu odkázat do říše bajek. Mimo jiné už proto, že po králově smrti se Záviš ocitl v čele vítkovských čet, které vedly útok na klášter Zlatou korunu. Ten založil Přemysl. I na královské město České Budějovice. Taky založené tímto králem. Teprve později, po svém zdánlivě zázračném obrácení, se Záviš náhle objevil po boku královny vdovy, aby se za nějaký čas stal jejím manželem, přestože Kunhuta o svého královského partnera přišla i z jeho, Závišovy viny. Thank you.
další legenda. Řeknu vám, na bitvu, která trvala nějak kolem 2,5, maximálně 3 hodin, je těch bájí, pověstí a fám snad až moc. Mnoho li šlechetních věrných, a kteří z nich zejména toho dne pro krále a národ ochotně se na smrt vydali, o tom zamlčují se chudé a stranné paměti dobytéto. Jen o nešlechetnících činí se zmínka, kteří dopustili se ohavné zrady nad králem i vlastí. Pokud trvala bitva, docházeli noví zástupové bojovníků z Moravy, kteří ke zdaru boje znamenitě přispěti mohli, ale vrátili se zase, nepřátel ani nespatřivše. V zadní voji totiž roznášena řeč, že bitva již je ztracena a jeho pak vůdce Milotas Dědic hanebně dal se na útěk, když právě volán byl, aby vojskem svým záložním rozhodl osud bitvy. Tak to máme hejtmana Milotus Dědic. Chudák Milota. Ani se nenadál, dostal nálepku zrádce. Ono to s ním ale bylo trochu jinak. Milota se snažil ve skutečnosti zachránit situaci. Se skupinou rytířů chtěl novou vlnu útočníků zezadu obět a vpadnout jim dozad. Podle známého výsledku bitvy je jasné, že se to nepovedlo. Žádný zvrat se nekonal, naopak vypukla panika. Řada jeho spolubojovníků v tom manévru viděla útěk a zradu. Milotas Dědic to už nikdy nikomu nevysvětlil. Ani nemusel, tedy aspoň ve své době. Jak to? No, on ho nikdo z jeho současníků nikdy ze žádné zrady nevinil. Ale zachránil se přece. Zachránil. Vlastně ho strhl všeobecný chaos bitvy, ale Milota neutekl. To Kainovo znamení zrádce mu nalepili až mnohem později. Jako první se o to zasloužil autor Uherské kroniky, který tvrdil, že pan Milot se svými šiky prchl hned při prvním nárazu uherské lehké jízdy. Ku příkladu takový zbraslavský kronikář Ota nikoho konkrétního nejmenoval. Ten jenom odsoudil zrádné české pány. Jako zloději hledali záchranu v útěku a hanebně opustili krále uprostřed nepřátel s hrstkou svých, mužně bojujícího. Milotovi prostě nikdo z Čechů žádnou zradu nevytýkal. Sám pan Milota dosáhl ještě vysokých hodností a dožil se požehnaného věku. Přežil oba poslední Přemyslovce. Zrádcem se Milota stal až 5 století po své smrti, v minulém obrozeneckém století. A co ta výstraha, které se dostalo českému králi před bitvou? Co to varování, že někteří čeští šlechtici ho zradí? Naprosto jednoznačného svědectví se už nedopátráme, ale lze opravdu jenom velmi těžko uvěřit, že by vojevůdce doufající ve vítězství volil v rozhodujících chvílích takové dramatické gesto. Abych popravdě řekl, taky mi to upřemysle nějak nesedí. Velitelé nepáchají harakiri před bitvou. Když už, tak po ní. A zrádci, ti se rozhodně nepřiznávají předčasně. Tak, všechno má mít svůj čas a místo. I zrada. Pořádek musí být. Veta po králi. Jeho krk se napíná, jeho ruka se zdvíhá, jeho ruka, která dobře vládla, jeho ruka štědrá, jeho ruka milostná,
jeho ruka statečná, jeho ruka rozdílí rány. Další záhada. A nebo další tradovaná historka. Král Přemysl se s králem Rudolfem utkali ve vzájemném souboji. Nepravděpodobné. Přemysl se po manévru hejtmana Miloty z Dědic snažil zabránit panice, která Čechy zachvátila, protože se domnívali, že Milota bere do Zaječích. Zůstal se zbytkem věrných na bojišti osamocen, ale do kontaktu s Rudolfem se nedostal. Takřka všemi již opuštěn. To jsou slova samotného vítěze, tedy krále Rudolfa. Přece nehodlal ustoupit, nýbrž bránil se, obr duchem i mravem, s podivuhodnou statečností, až někteří z našich rytířů jej smrtelně zraněného spolu s ořem k zemi srazili. Tu konečně král ten přeslavný spolu s vítězstvím život ztratil. Na tomto svědectví jsou pro nás zajímavé dvě skutečnosti. Za prvé, s jakým respektem mluví Rudolf o Přemyslovi. Ta úcta byla ovšem jakýmsi výkupným za strach z velkého protivníka. A pak, kdyby se Rudolf skutečně utkal osobně s českým králem a zvítězil nad ním, určitě by o tom nesmlčel. Jeho tvář, jeho sličná tvář, jeho tvář, která se usmívala, je rozťata konečkem meče. Jeho tvář krvácí a bledne a černá s ranou a jeho tělo padá. Je jat, je sražen z koně, je jat. Jeho skráň, jeho přemýšlivá skráň, skráň pod korunou vlasů, v té něžné prohlubince, jež přechází v nádhernou klenbu čela, ta něžná skráň je plná krve. Král omdlévá. Pozvedl ruku, ruku bez meče. A jeho rty, rty synalé, jeho rty bez krve, se rozechvěly jménem nejsladší. Jaké byly poslední chvíle českého krále Přemysla Otakara II.? Zprávy jednotlivých kronikářů a válečných zpravodajů se od sebe liší. Každý to viděl jinak. Tedy spíše to jinak slyšel. Fámy se šíří i dnes v době přímých televizních přenosů z válečných konfliktů, natož ve 13. století. O zahynutí krále Otakara nemůžeme povědět nic určitého. Pravý český letopisec? Protože jedni tvrdí to, druzí ono, a tak v těchto četných rozporech jde mezi lidem hlas, že zmizel mezi vojskem a již se neobjevil. Cizí kronikáři jsou však už méně skoupí na slovo a přinášejí podrobnosti. Do poslední chvíle statečně bojoval, napadal nepřítele, odrážel četné rány, kruh posledních věrných se však zužoval. Ač druhové jeho buď zahynuli, aneb jako syn jeho kníže Mikuláš do zajetí upadli, a i kůň jeho pod ním ulehnul, on na ustoupení ani nepomysliv dotíral na nepřítele. Tu celý umdlený nevládne již ani smysly svými, přepaden jest od několika surových vojáků, kteří hodivšemu provaz na krk, vlekli ho dále, aby odněli mu drahou přilbici, roztloukli ji na jeho hlavě a strhli z těla celé jeho odění. Tento detail se opakuje v mnoha výpovědích. Králi byl z těla srván oděv a nahému mu na krk hodili provaz. Naznačuje se, že ho však ti vojáci nepoznali. Měli ho údajně pokládat za jednoho z pánů. V tom okamžení přihnal se Bertolt Schenk z Emmerberku, jeden z náčelníků německého vojska. Ten Bertolt měl úřad číšníka, jak prozrazuje jeho příjmení, a s Otakarem se určitě musel setkat. Poznal Otakara, jeho hlavu obnaženou, jenž podával se mu do zajetí. Ale nešlechetník ten radost maje, že může pomstíti bratra kdysi Otakarovým příkazem popraveného, a jiní druhové jeho rakouští, kteří mezi tím k tomu se přihodili, povalili krále bezbraného k zemi. Ten údaj je zřejmě také pravdivý.
Ano, král zemdlený vedrem byl přece horký srpem a zřejmě zraněný je sražen z koně. Několik nepřátelských vojáků se ho chápe a s provazem na krku ho vleče stranou. Tady je takřka bezvědomý Přemysl surově obrán o drahocenou výzbroj a výstroj. V tomto okamžiku ho zřejmě zastihuje skupina rakouských pánů, dost možná i s oním Bertoldem z Emmerberku v čele. Král se jim podává do zajetí, ale oni rozvášnění bojem toho nedbají a panovníka, který byl ještě před 2 lety i jejich pánem, zuřivě ubíjejí bezpočtem smrtících ran. Není vyloučeno, že první z nich mu zasadil právě Bertold. Další údaje o tom, jak zahynul, se však rozcházejí. Spisovatel Vančura básnicky sděluje, že se to stalo takto. Je zasažen a padá. Bezbraný je opět zasažen. Omdlévající král bez meče a štítu. Zraněný král, jenž padl do zajetí, je proklán oštěpem a mečem. Mečem druhým a třetím. Oštěpem druhým a třetím. Je proklán 17 ranami. Je ubodán, jeho zbroj je zloupena. Je ubodán, je usmíkán v prachu. Údajný příkaz římského krále Rudolfa ušetřit Přemyslův život, ten prý přišel pozdě. Potom rouhali se mrtvému ještě pekelné posměchy tropíce i s nahým tělem krále hrdiny, před kterýmž nedávno ještě bázní se třásly. Ne, český král z této bitvy nevyvázl, jak to naznačuje legenda. Jde mezi lidem hlas, že zmizel mezi vojskem a již se neobjevil. Nezmizel a nevrátí se jako blanický rytíř. Ale ta legenda kolovala už tenkrát. To byl taky důvod, proč Rudolf dal mrtvolu svého soupeře na 30 týdnů veřejně vystavit ve vídeňském františkánském klášteře. Balzamována byla a oblečena do roucha brunátného, které dala královna římská Anna. Až na jaře příštího roku bylo Přemyslovo nabalzamované tělo převezeno do Znojma a tam až celých 8 let čekalo na důstojný církevní pohřeb. Nesměli se za ní zádušní obřady konat. Protože král zemřel v kladbě. Ba ani zvony zvoniti. Proto také vrahové jeho ponechání bez trestu. Teprve když byl kladby zbaven, to bylo až po 18 letech, dostali se jeho ostatky do svatovíckého chrámu v Praze. Pláč v srdci neusedá. Českého krále běda cti jeho není víc. Ať všichni smrti klnou, už jeho ruku plnou nespatří kynout vstříc. Och, naříkejme sobě, král mrtev leží v hrobě. Jej nikdo nezřel v zlobě a křesťanstvu v své době byl záštita a čest. Každá pořádná bitva má ty, kteří běží směrem od nepřítele, a ty, kteří je pronásledují. Po bitvě na Moravském poli však útěk neznamenal pro všechny prchající záchranu. Mnozí z českého vojska byli zajati. Už tu padlo jméno králova Livobočka Mikuláše Opavského. Další ztratili život ve vlnách řeky nebo v mokřiskách kolem ní. Byly jich stovky nebo tisíce? Rudolf ve zprávě, kterou podával papeži, mluví o 12 000 mrtvých na české straně. Do zajetí se jich dostalo několik tisíc. Do rukou nepřítele padl i celý český tábor a všechny královské poklady. On pro Kristovy rány šel často na pohany a zkumány se byl. Jenž lva měl srdce smělé a dobrotiv byl celé, ten duši vypustil. Smrt nad ním zvítězila. Kde nyní jeho síla by sirot zaštítila, jimž strast se zočílila. Hrdina mrtev jest.
až budou znítí trouby k poslednímu soudu, až anděl bubeník udeří na svůj nástroj, až pod tou širou nebe bání z širého hrobu vstane krásná jízda, kéž by byl někde na blízku ten starý pěvec, ten starý dobrý čtverák, který psal tento žalospěv. Kéž by byl někde na blízku a kéž by přijal Přemyslův dík. Do té doby, básníku, měj naši lásku. Na den svatého Růfa na poli moravském krev česká tekla proudem a zrůžověla zem. Krev česká tekla proudem a zrůžověla zem. La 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 la. Tam české pluky stály, český král vedl boj, o slavný zlatý králi, toho poslední tvůj boj. O slavný zlatý králi, to poslední tvůj boj. La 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 la. To úžasná expanze, jaká se povedla českému králi a českému království v druhé polovině 13. století. Ještě v listopadu 1276 patřil tento stát na mapě Evropy k největším. Nikdy do té doby neměl takovou rozlohu jako za Přemysla Otakara II. Avšak v prosinci, o pouhý kalendářní měsíc na to, se Přemyslovské impérium smrsklo na původní jádro, zbyly leda Čechy a Morava. A uplynulo dalších 21 měsíců a král Železný a Zlatý je mrtev a od Moravského pole se do nitra českého státu valí okupační jednotky. Naslyšenou za týden při příští 88. schůzce Toule k českou minulostí. Toulky českou minulostí.